pěkné sobotní odpoledne. Otepas vítá na našem stadionu při sledování 22. kola divize C mezi domácími MFK Trutnov a hosty FK Brandýs nad Labem. Jehož hráče, funkcionáře a příznivce vítám na našem stadionu. Sestava domácí s jedničkou Hofírek Matěj, dvojku má Macek Miroslav, čtyřku Turner Jiří, šestku Balcar Jaroslav, osmičku Knap Martin, 10 Trávníček Michal, 11 Slavík Jakub, 12 Patrik Brejcha, kapitánem mužstva s číslem 13 je Cyrus Petr, 15 Horčička Vítězslav, 17 Zezula Josef, trenérem mužstva je pan Marx Vladimír. No jo. V tom dlouhým zápase, v tom sedmým nastavení. Ty jo, tak sedí vlastnice. Ne, co pak? Teď opře ho. To už nekopal. Skončil první poločas divize C mezi domácími FK Trutnov a hosty FK Brandýs nad Labem, stav 0-2. Pivaška, ty vole, se tady motá furt, vole, jak...
ty vole, tak to byl gól, hoši, vole. Stavke 3-2. Za domácí bránku střílí hráč číslo 11 Slavík Jakub. Vyhrajeme 22. 4. s Petrovicemi.